Vaškoj. Vlastně má. Jo? Že nás poslala, jdeme. Jak to kape? Ať vám neproskne čočka. I sing my song, near for me to get along. All you ever think of is lying on your bed. Předhlídkou nebo ukázkou westernové disciplíny trail. Vlastně junior jste viděli, tak to je vlastně all around, jakoby kůň na všestrannost, když to rýma je kettingová linie. Tak vlastně je to jedno plemeno, ale teď vám máme Láďa na koni Wapiti. A druhý indián se jmenuje Mnoho koní. Jsem rád, že to překládáš. Oni jsou ty loli. Máš hlavu tak vyhrál, no? Je, to jsou ty hlavičky dětský. Jo? Když si pohodit koníka, že? To se chtěli. Tam je bizon. Kde? To jsou tmaví hnědáci, který mají na zadku brnu. To jsou vlastně vaši rodáci zde. Co Johnny se svým pinem dělají? Johnny je pinto, také u kamarádi, rančece, lipkavy. A i na to je takový trik se provádí na místě, kde je opravdu měkko, a i při výcviku se dbá na to, aby ten koník lehal do měkkého. A kůň jede po slepu, Vlastně ve Spojených státech se jezdí disciplíny. S koňma. Tyto koně, tato disciplína se jezdí na písku. Tráva je nevhodná, protože se to těm koním smeká, tak ona do toho nemůže jít úplně až na tvrdo. No, vidíme zrychlení. Koník je George. Vlastně s Miluškou jsou srostlá dvojice, vidíte, jsou i barevně sladěný. A to byla rychlostková ukázka od Milušky Markové z ranče MM.